No a my jsme zpět, tentokrát budeme soutěžit o lísky do kina. Já teda hrozně o vánočních svácích, teda těch filmů je hodně, ano. Co dávají, ale už jsem je všechny tisíckrát viděl. Takže bych možná i rád zašel vždycky aspoň jednou do kina. My vám za chvíli dáme možnost, pak vám tady Koťák řekne, co můžete vyhrát, teda ten, co se sem dovolá. Ale budeme teď soutěžit a chceme vás pozvat do kina na jeden super film, který se jmenuje Největší showman. A když mluvím o jako největším showmanovi, jo, tak to není o někom vlastně, kdo je showman, jako třeba tady Koťák, ale je to o někom, kdo vlastně změnil dějiny showmanství, dejme tomu. Jo. O někom, kdo se prostě nebál a byl to takový organizátor velký akce, kde byly cirkusové věci, zpěvá. A prostě veškerý entertainment, co vás může napadnout. To hlavního, který zorganizoval největší show, hraje Hugh Jackman. Toho já mám teda moc ráda. Kdo by to do Wolverina řekl? Jsem ráda. Je to blbý, že to jako budu zmiňovat, ale vím, že byl těžce nemocný, takže jakoby zpátky v sedle a tak. Hraje tam taky Michelle Williams, kterou mám hrozně ráda, a hraje tam víš kdo? Když no vím, hele, ani mi to neříkej, kdo? Ani mi to neříkej. My jsme se dneska o tom skoro pohádali. Jako doma? No, protože mi doma bylo naznačeno, že bychom jako na ten film mohli jít. Kvůli? A já si furt říkám, no proč? No jasně, tak se podívejte na a no. No, tak Zac Efron tam hraje. Zac Efron, to je takový ten hezoun, že jo, z High School Musical. Ale největší showman, tam teda Zac Efron podle mě bude mít jinou roli. Mrkněte se tady teď na trailer, který je úplně super. Já se třeba těším moc. Jo, jinak, tenhle ten člověk, což je podle teda skutečné události, který udělal tady ty jako eventy jako první na světě, tak vlastně dělal jako první taky na světě jako reklamní kampaně. Mm. Víš, jak on prostě první jako do toho dal ten marketing a vlastně ukázal světu to, co si teď myslíme, že normální, tak on byl prostě fakt vizionář a inovátor. Prapočátky reklamy. No, my vás musíme teda jenom ještě lehce usměrnit. Začíná to až 28.12., no ale vzhledem k tomu, že tohle je předposlední Mixer Show a my vás chceme před těma Vánocema pořádně nabombit dárkama, tak vám už dneska dáme dva lísky do kina, ano. Dáme vám tam bloček, dáme vám krytky na oči, dáme vám sluchátka, krytky na oči. Krytky na oči? Klapky spíš to jsou. A prostě já to nacení tady. A tričko a blok. Jo, prostě tohle to všechno tady vidíte. Dáme to někomu, kdo se dovolá už teď, bych to dala. Že jo, můžeme. Můžeme, no. Tak kdo se dovolal teď? Haló? Ahoj, ahoj, tady Kája. Čau, Kájo. Chodíš ráda do kina? Moc ráda chodím. Skvělý. A bavil by tě tady ten film Největší showman? No já jsem hrozně ráda, že jsem to vyhrála, protože já se na něj těším už dlouho. Výborně, výborně. No a na koho víc? Na Hugha nebo na Zaka? Ne, na Zaka. No, tak na Zaka nebo ne na Zaka? Na Zaka. Jasně, teď jsem malém oslepla z toho teda. No, tak ale... my ti gratulujeme. Tohleto všechno od nás dostáváš 28.12. Nezapomeň vyrazit do kina, můžeš vzít sebou nějakýho parťáka. No ale my ti k tomu dáme ještě jeden velký bonus od Očka. Co ti zahrajem? Já bych chtěla nějaký Atmo, vyberte tam něco od Atmo. Tak si dáme nějaký Atmo music právě teď pro tebe, užij si kino a mě krásný Vánoce. Díky, taky, ahoj. Čau.